Jaký byl život bez Evropské unie a jaký je dnes? Konečně nemusíme chodit nikam pěšky, protože máme dotované autobusy. Chcete si koupit něco fakt dobrého a tak lovíte po kapsách marky nebo franky? Tak ty můžete rovnou hodit do koše, jelikož euro je společná měna skoro všech členských zemí. Ano, tím skoro narážíme na Českou republiku. Pamatujete si na tu nudu ve vyučovacích hodinách? Tak přesně to už nehrozí díky grantům Evropské unie. A pár her na iPadu přece nikomu neublíží. Co se cestování týče? Kdysi, když jste si doma náhodou zapomněli pas, mohli jste si tak akorát sebrat svých 5 švestek a jít domů. A dnes, do členských zemí Evropské unie, můžete cestovat na občanku. Jsme si toho všeho plně vědomi a proto bychom měli jet do Bruselu právě my.